broučci si Janičko řekli, podívejte kamarádi, už padají kaštany a zlátne listí. To je nejvyšší čas si postavit domeček a jít spinkat. Víte někdo, z čeho by si mohl brouček postavit domeček? Listí. Z listí. A ty broučci šli lesem a v tom lese našli spoustu věcí. Hezky si do něj zachoutnal. Bylo v něm krásně teploučko. A ještě. Je zima. Ví tyhle ty lístečky? Ty jsou krásný, barevný. Já budu mít zlatý domeček. Z listů. Trpěli. A pořádně kouknu. Můj domeček. Na našeho fialového kamaráda. Broučka Zlatohlav, který z nich byl nejstarší a taky největší. Už měl nějaké zkušenosti. A tak si vzal klacíky, hezky nožičkama, i zadníma, i předníma stavěl, až postavil domeček. Ale když potom přišel velký vítr, zkusíte to? Kapouka? Tak s těma dřívkama a klacíkama ten vítr vůbec nehnul. Broučku, ty máš krásný domeček. Myslíš, že bychom se do něj vešli? Vždyť jsme kamarádi a kamarádi si pomáhají. A tak v tom domečku bydleli spolu. A malinkého broučka napadlo, vezmeme si moje peříčka a uděláme si z nich peří. Ty peříčka nás krásně budou hřát a bude nám teploučko. A oranžového prostředního broučka napadlo, že by si mohli vzít i jeho listy a vycpat s nimi všechny mezery mezi klacíky, aby jim tam vůbec nefoukalo. Tak. A takhle tam broučkové spolu spinkali a bylo jim teploučko až do jara.